Už od čtvrtka 11. srpna můžete zavítat do kina na výjimečný fotbalový příběh o kariéře našeho nejúspěšnějšího reprezentačního střelce Jana Kollera. Po shlédnutí filmu v rámci slavnostní premiéry jsme se přítomných hostů zeptali na jejich bezprostřední dojmy. Film byl výborný, já jsem to slyšel vyprávět, takže já jsem věděl, co můžu čekat. Slyšel jsem vyprávět přesně ten příběh, když se to natáčelo, protože s Petrem Petrskem jsem velice dobrý kamarád. A musím říct, že to je inspirativní pro všechny mladé sportovce, nebo i pro lidi, kteří si myslí, že nic nemůžou dokázat a že je konec a že to nejde a že víc nemůžou. Vždycky to jde. Tak excelentní, já si myslím, že ten kluk si to zasloužil a my mu všichni můžeme jenom poděkovat, protože to, co dosah, asi málo dokázal a viděli jsme ten příběh. Famozní, jsem spokojený. Perfektní, užili jsme si to nádherný, vynikající. Moc se mi to líbilo a musím říct, že všechno, co jsem měl na srdci a takhle jsem Honzu znal, tak tam bylo. Bylo to opravdu moc milý a krásný příběh. To byla nádherná pohádka, kdy Honza bez toho, aniž by měl tu přípravu jako ostatní fotbalisti od 16 do 19, že napsal příběh, který se nedá opakovat. No, já jsem viděl Honzu Kollera, jak ho znám spoustu let, takže já jsem byl spokojený a myslím si, že se to bude líbit. Musím říct, že jsem dojatý, že opravdu to Petr, to já to viděl vlastně dneska poprvé jakhle v kině, jsem viděl jenom tu verzi pracovní, takže opravdu jo, mám z toho fakt dobrý pocit a jsem moc rád, že se to divákům a tady vlastně těm pozvaným hostům líbilo a že se to bude líbit i divákům pak v kině. A překvapilo je něco z toho, co právě na plátně viděli? Ne, všechny ty týmy jsem věděl, ty menší týmy, nebo i po tom Monachu jsem nevěděl, že zapomněl jsem, že hrál ty Samaře, tom Rusku, i když potom samozřejmě jsem si na to vzpomněl. A to asi všechno, jinak jsem věděl víceméně všechno. Věděl jsem všechno, dá se říct, akorát co mě mrzelo, to bylo, že jsem nevěděl, že měl nějaký problémy se srdcem, ale já si myslím, že on má dvojitý srdce, takže on s tímhle nebude mít problémy. Věděl jsem docela všecko, ale ne, krásný ty titul, a i ten Locker mě hrozně zaujal, to bylo nejvíc. Já myslím, že ne, že nic, že takový byl, jakýho jsem viděl, znal, tak takový Honza byl. No tak my už se známe relativně dlouho, takže už jsme toho mnoho probrali a nejenom na hřišti, ale i za hřištěm potom na dalších postech. Takže, že by mě něco vyloženě překvapilo, to říct nemůžu, protože ovšem vás už člověk slyšel, nebo prakticky ovšem, je fakt, že jsem si znova po letech uvědomil, jak těžký to měl třeba v Norimberku, jo, že to člověku nedocházelo, když se doví, že vidíte, to jsem neviděl, že Tomáš Galásek vez autem, takže byl Honza schovaný v kufru.